Řeču si video na Nešma. Čau, jsme jmenuji Maxek. A dneska máme video, kde v minulém videu nás Vera z Darkwebu ignoroval. Ano, ignoroval nás. A v dnešním videu nevím. Ne. Je tady potůček lidičky. Jdeme pod vodu. Ne, lidičky, nejdeme pod vodu. S mobilkem. Co mobileček dávat vždycky? No, hlavně ne. To spíš ne. Maxiku, sedneme si a napíše mu někde. Můžem. Ano, nějaká deka. Ale vždycky 11. srpna na Šimovi narozeniny, no to asi nebude ještě, ale my někam pojedeme s Maxíčkem. Jo, pojedeme. Svetr tady je. No, my někam pojedeme a budou z toho videa. Doufám, že normální. No to taky doufám. To je přihrádek. Jo. Já jsme blízko pejsku. Maxi. A čas jde. Vole. Co to? Vrahe, ale vrahu, co ti je, vole, odepiš. Odepiš. Co chcete vy? Co? Maxi napsal, počkej. On řekne to na Ivy, dál to číst nebudu, já radši nečti, jak nás YouTube zabanuje za chvíli. Asi já ne. Jo, jdeme. Kolem to řekl bez vůle. Jsem tady v tom temném rytíři. Co? Lidi, my už fakt nevíme. No tak už za dnesek jsme vyčerpaný. To moc ne. No tak já jsem vyčerpaný. Že jsem nechtěl natáčet, ale musím, z jakého důvodu to musíme natočit. Videa na zítra, veď. A večer, jak to budu zítra točit, tak to už budu mít obě dvě vydaný, veď. Tudy? Tudy. Pane. Marek. Takže lidičky, my jdeme na děm. Uaj, máš čas. Ale vy fakt se proti mě, vy mě chcete spálit na video. To bylo mimo video. Ale Šimo, my točíme skoro každou procházku video. To je taky pravda. Ale tak, když chci, tak chci. Ach jo. Lidi, ty vole. Lidičky. Jak to myslíš? Já to řeknu, lidi. Jak myslíš, idiota? Ta idiotě. Aha, co si děláte si snad prdel, nechtěli jste pomoct s Jeptiškou, s Tixolem, s Chasenem. Já nevím. No. Proč tohle rozjíždí, když tohle bylo už v minulém videu? Já nevím. To je doslova, o tom jsme mluvili doslova v minulém videu. Že, nebo před minulém? Před minulém. Jo. Před minulém. Jakože vy tyhle videa uvidíte až co dneska? Nevím. Víš, že má výpadek paměti. Až problém. Že ho vidíte zítra, no v úterý. Neuvidíte, ale já nevím, proč vám to říkám, když to video neuvidíte dneska. Já taky ne. Takže lidi, já z Darkwebu nám dneska nadál, takže aby jsme se mu třeba pomstili, dejte tady krásné 3 lajky. Jo, dejte 3 lajky.